Jo. Někoho lidi si neuvědomují, že my právě teď a tady jsme v ráji. Yes. Ale můžeme být. Jsme. Nehledě, ale... Tak spousta lidí je v helu zase na druhou stranu. Jako... No, ale to je furt ten jakoby mezi životem a smrtí. Když vezmeš, že jo, prostě vypadlo si z hmoty, vrátíš se do hmoty a vůbec to, že teďka jako prožíváš nějaký stav toho oddělení od toho Boha, to je v podstatě ráj. Protože to, že ty se tam navrátíš, tak ono je to sice hrozně hezký, jo, ale prostě je to takový, jako že no, tak... Že ta lidská zkušenost je prostě v podstatě... To je neuvěřitelný. Jo. A když vezmeš, že jediný jakoby srovnání je život a smrt, tak všechno, co se stane od počátku života do smrti, i když to může být brutálně těžký, může to být brutálně náročný, teďka zase, kdo mě pochopí blbě, tak si mě pochopte, jak chcete, ale fakt se bavím jako v porovnání toho, že tady se dá příroda dohromady, aby vlastně byla schopná vytvořit vaše tělo, tady se dá jako část ducha dohromady, aby se stoupil do vašeho těla, aby se to propojilo a vy jste začali žít nějakou lidskou zkušenost. Jo, a tohle to, ať se děje u lidí, ať se děje u zvířat, ať se děje u kohokoliv, tak ty na to koukáš a vlastně wow, kolik miliard buněk se muselo domluvit, aby jsme tady mohli spolu sedět. Yes.